Dobrý večer. Jaromíre, posaďte se sem, budete tak lépe velká, vidět. Velká sranda to nebyla. Jinak, ale byly tam momenty. Jinak tenhle ten Quiff Talk, jak asi víte, vůbec celá ta řada Quiff Talků je tady pro vás. Takže my si sice budeme povídat, ale můžete mě prosím pěkně kdykoliv přerušit jakoukoliv otázku na našeho vzácného hosta. Můžete se ptát kdekoliv, ne až na konci. Přiznám se, že máme asi 30-40 minut, takže ne mnoho času. Vážně se nestyďte, možná asi víte, jestli tady máme nějaké kolegy, pane Hanzlíku, že nevidíme ho na titulních stránkách časopisu každý týden. Nevíme o něm toho mnoho, takže skutečně vy využijte situace. Ptejte se, já samozřejmě musím začít s první otázkou, vítejte znovu. Vy jste říkal, že jste ten film neviděl 40 let. Ano. Jak jste se na to díval? Jako dneska bych to zahrál líp? Nebo jako na cizího člověka? Jak jste se na to díval? Ne, tak já jsem to opravdu neviděl leta, takže jsem se na to koukal jako na úplně nový film. A tak se mě vybavovaly vzpomínky, to se tak vybavuje, že když na to natáčení a vzpomněl jsem si. Na tomhle tom filmu je zajímavý to, že to nerežíroval režisér. Tenhle ten film režíroval kameraman Jan Čuřík a scenarista Antonín Máša. Jo, to byly naprosto dva rozdílný typy lidí. Taky Čuřík byl jako hysterický a Máša byl takový. No, bylo to celý zvláštní, jsem si to tak dneska vybavoval, když jsem se na to díval. A taky mě tam u toho překvapilo, kolik tam bylo vynikajících herců té doby. Jo? Třeba i v nějakých menších postavách, to bylo výborný. No a jako u mě, mě bylo, já nevím, kolik mě bylo, 17, nebo já to neumím spočítat, ale byl jsem mladinký, byl jsem na startu své herecké kariéry a vzpamatuju si, že Tonda Máša mě říkají, hlavně nic nehraj. Nehraj. Jo, to byla taková, že jako ty musíš jenom se koukat těma očima potom a nehraj. Takže já jsem nehrál a bylo to vidět. No, ale můžu něco, když jsem tady v tom Karlovarském divadle, něco úplně mimo? No, můžete. Nebude vám to vadit, takovou vzpomínku. Já jsem totiž tady na tomhletom jevišti moc krát hrál, protože když jsem byl ve Vinohradském divadle 30 let v angažmá, tak tehdy to bylo tak, že vždycky o prázdninách se to divadlo Vinohradský rekonstruovalo. Takže jsme vždycky celý červen měli stadionu tady v Karlových Varech. A ten repertoár, který se hrál ve Vinohradském, to se píše rok 72 nebo tak něco. A představte si, že jsme tady hráli Domy pana Sartoria od Shoa a v tom jsem hrál s Janou Štěpánkovou. Hráli jsme tam takový milenecký pár a měli jsme se tam v tom představení líbat. A tady býval, já nevím, jestli tady ještě je, protože já jsem přijel teprve před pár hodinami do Varu, a dlouho jsem tu nebyl. Tady býval Pipi Grill. Je tady ještě Pipi Grill? Není. Je tady ještě Pipi Grill? No, Pipi Grill to byl takový, kde grilovali ty kuřata, že jo? A byl vyhlášený tím, že tam měli úžasnou ingredienci, česnekovou vomáčku, ale ta byla nějakým zvláštním způsobem dělaná, protože byla opravdu excelentní. A já, protože miluju česnek, že jo, tak jsem kolem toho Pipi Grillu chodil. Říkal jsem si, já bych si dal to kuře s tím česnekem. No já když večer hraju s tou Štěpánkovou, to nemůžu, že jo, to by bylo blbý. A jak takhle jdu kolem toho, koukám, Štěpánková tam sedí a spět se tím kuřetem. Tak já jsem tam přišel, říkám, Jano, ona říká, ježiš, promiň, máš rád česnek? Já si říkám, miluju, tak pojď dáme si. A teď jsme tam, a žrali jsme ten kuře s tím česnekem a to. A to je, poenta je taková, že jsme potom tady večer vystoupili. Teď jsme byli takhle na té forbíně, tady upředu, vepředu, a tady jsme se jako měli dialog a ze čtvrtý řady se ozvalo, už to se nedá vydržet. Street Pepin. Jste se nám nepředstavil. On ten Jan Čuřík totiž taky byl kameramanem toho vašeho vlastně finského nože, toho předešlého prvního filmu. Je to tak, tak vás možná doporučil no, na ne. tu hereckou kariéru, no, trošku vám pomohl, ne? Ano,
já jsem jako můj úplně první film se jmenoval Finský nůž, točil to Zdeněk Syrový a pan Čuřík tam dělal kameru toho a on si mě patrně asi, jak říkáte, si mě asi do toho filmu přivedl. No, a já jsem něco chtěl říct, ale ve svém věku vždycky něco mě napadne a představte si to udělá. A už je to někde pryč. To nevadí, já se myslím, že se můžeme vždycky právě takhle vzájemně připtat. Vy jste neměl ještě ani hotovou maturitu v té době, ne, je to ne, tak? No. Pak vás vzali samozřejmě na DAMU na základě vašich prudkých hereckých raketových úspěchů. Já nevím, jestli to někoho zajímá, protože já už jsem to několikrát říkal, tak se nechci opakovat, no, ale... Já jsem z herecké rodiny, tatínek herec, maminka byla asistentkou režie v Československé televizi v dětském vysílání, brala si mě tam jako do komparzu jako děti a k tatínkovi jsem jezdil do Kladenského divadla se dívat jako dítě. A důležitý pro mě bylo, že jsem se potkal s Petrem Štěpánkem, když mě bylo 5 let, tak jsme se potkali před školou v Ostrovní ulici. A tím jsem vlastně pronikl do domácnosti, do rodiny mýho idola a prostě zbožňoval jsem Zdeňka Štěpánka. Národní umělec Zdeněk Štěpánek, to byl můj idol. A já jsem chtěl celý život být Zdeňkem Štěpánkem. No a když jsem zjistil, že se mi to nepodařilo, tak jsem se na to vyprt. A, no a, ta, a tehdy vlastně, když jsem chodil ještě do té školy, že jo, tak už jsem začal dělat v televizi takový malý role, dětský, pak jsem dostal jako role větší, no a pak si mě ten Syrový vybral do toho filmu Finský nůž a potažmo potom... na Halichovce, že on? Na Halichovce a potom tenhle ten film Bloudění. Ten film Bloudění vlastně pro mě má takovou, řekl bych, nevadí vám, že budu stát, ne, já nerad sedím. Ten má pro mě velký smysl, protože, jak jste viděli v tom filmu, jsem hrál syna Jiřiny Jiráskový a Jirky Pleskota. To byli manželé jako v životě, ve skutečnosti, ale byli celý život bezdětní a já jsem z rozvedeného manželství a tehdy, to víte, že jo, ty leta 16, 17, člověk je rozhervaný mladý muž a tak dále. A my jsme tehdy si při tom natáčení toho filmu na tu rodinu hráli. Jako jo, že já jsem říkal maminko a oni mě říkali synáčku a tak dále. No a vlastně to jsou takový zvláštní okamžiky v životě člověka, že v tu dobu přišel do Vinohradského divadla jako ředitel doktor František Pavlíček, což byl spisovatel a dramatik, a hledal herce, chtěl ten soubor jako nějakým způsobem oživit a chtěl taky mladýho kluka. A právě paní Jirásková s panem Pleskotem za ním přišli a říkali, pane řediteli, my jsme teďko dělali s takovým šikovným klukem, nechtěl byste se na něj podívat? On se na mě podíval a nabít mě angažma. Já jsem nikdy v životě předtím nestal na jevišti a ten pan doktor Pavlíček řekl, já si vás vemu. Takže já jsem vlastně 6.6.66 jsem maturoval a 14.6.66 už jsem stál na Vinohradském jevišti a v listopadu jsem měl první premiéru, kterou jsem nastudoval a to byl, prosím vás, Shakespeare Troilus a Cressida. Já jsem hrál Troila. Anička Maciuchová hrála Cressidu, muselo to být příšerný představení. No, ale prostě takhle to šlo, ta kariéra strašně rychle. Bylo to takový nečekaný, bylo to takový štěstí. A vlastně tenhle ten film na to nějakým způsobem zadělal. A já jsem vděčný paní doktorce Zahoralový, že tenhle ten film vybrala, protože já jsem řekl, že ať si vybere nějaký film pro tuto příležitost sama, že do toho nebudu zasahovat, jenom aby to nebyla romance pro Křídlovku, ale to s kovbojem, až to už znají všichni na spaměť. Známe romance pro Křídlovku, protože si myslím, jestli se nemýlím, že si ji tady pro festival vybral před pár lety pan režisér Jan Hřebek. Je to tak? Je to tak? A to proto, že je díky romanci pro Křídlovku režisérem a přitom je to role, kterou vy jste málem nevzal, není to tak, protože jste měl tehdy ještě jednu nabídku
A byla populární česká nová vlna, ty režiséři, kteří jsme te všechny viděli, že jo, tady mimochodem v Bloudění, to je myslím na tom zajímavý, tam hraje pan Kačer, pan Macháček i Jiří Menzel, tak točili, vy jste chtěla si točit s něma jako mladý herec? No, to bylo tak, že já když jsem točil tenhle ten film, to Bloudění, tak jsem se seznámil s Tondou Mášou a Tonda Máša chystal film Hotel pro cizince. A říkal mě, hele, já tě tam do toho chci. No tak jo, samozřejmě, že jo, Tonda Máša, jako to patřil už k té nové vlně tehdy, jako Forman, Menzel, Chytilová, tohle, tam jsem říkal, budu točit s Tondou Mášou. Přišel jsem domů a táta povídá, půjdeš do Lažanského paláce, představíš se tam na FAMU, představíš se tam panu režiséru Vávrovi. A já jsem říkal, proč? Říkal, no protože on připravuje film a tam půjdeš, představí se mu, on by tě chtěl obsadit do hlavní role. Pán Ježíši Kristu Vávra, to je starý dědek. Ono mu tehdy bylo asi 53, jo. To jsou ty. No tak já tam s nechutí šel do toho Lažanského paláce. Není čas, takže já nebudu to popisovat, tu historku, která se tam odehrála. No a prostě jsem dělal romanci pro křídlovku s Vávrou a nedělal jsem s Mášou, což mě zpočátku velmi trápilo, protože jsem tatínka poslech, ale tatínku měl si pravdu. Pak myslím, že když jste šel na oslavu z tých narozenin no tak Kara Vávry, tak jste se mu možná omluvil, že jste si tehdy myslel. No, my jsme byli, pardon. Když bylo panu režisérovi 100 let, tak jsme s Lenkou tam přišli mu poblahopřát a já jsem mu to říkal. Já jsem mu říkal, pane profesore, když jsem měl s váma dělat romanci pro křídlovku, víte, proč jsem nechtěl do toho jít? Protože jste mi tehdy připadal starý. Jsem mu řekl, když mu bylo 100. Ale jste mi jednou vyprávěl, že vlastně on byl, že na to žil dobře, pan režisér Vávra, protože se obklopil velmi mladým štábem. Je to tak? No. Ano. On byl profesorem všech těch tehdy mladých začínajících novovlňáků. Jirka Menzel dneska o něm hovoří jako o svém milovaném panu profesorovi. A on byl strašně moudrý v tom, že když připravoval tenhle film, myslím romanci pro křídlovku, tak si vybral všechny lidi kolem sebe mladý. Jo? Říkám, on byl vlastně mladý, mu bylo, ale já nevím, kolik mu bylo, ale bylo mu prostě přes 50 něco. Ale tam byli všichni mladí lidi. On si dokonce i kameramana Andreje Barlu vybral tehdy jako mladýho kluka a ono to nějakým způsobem okysličilo to prostředí, v kterém se pohyboval a ono to prostě na tom plátně je vidět. Je to hezký. A navíc pro mě to bylo ještě krásné setkání s panem Františkem Hrubínem, básníkem. Já jsem totiž do okamžiku, než jsem se s ním seznámil, tak jsem si myslel, že je mrtvej dávno. No protože my jsme se o něm učili ve škole, že jo? Jo? Čítanka Hrubín nadrtit, tak jsem si říkal Hrubín, Svatopluk Čech, Jan Neruda, jedna parta, že jo? A najednou přede mnou stojí Hrubín, jo? Já jsem tu roli dostal, víte proč? To taky je zajímavý. Tadyhle to... Já jsem tu roli v té romanci pro křídlovku dostal od Vávry proto, že jsem měl stejně velký uši jako pan Hrubín. Pan Hrubín se vyznačoval tím, když si podíváte, on měl veliký uši. Já když jsem se narodil, tak Láďa Menšík vzpomínal a říkal, když ses narodil, tak to se napřed narodili uši a pak si dlouhá léta dorůstal. Jo? Takže ještě navíc Láďa Menšík, krásný jsem si na něj vzpomněl, tak on říkal, já jsem nebyl u tvýho narození, já jsem byl u tvýho početí. Oni byli s tátou v angažma. Ta cena, pane Hanzíku, je přece jenom podsta vašemu talentu, vašemu herectví, vaší zkušenosti, kterou za těch 53 let máte, jak jste se učil, když jste vlastně odmítl tu Damu? Byla to teda cesta vlastně těch lepší velkých otázku herecí? Nemáte? Bardu. Zmínil jste Jiřinu Jiráskovou, která vlastně zůstala s vámi v angažmá celá ta léta na Vinohradech, jestli se nemýlím.
Kdo vás nejvíc ovlivnil jako na té vaší herecké cestě s kolegů? S kolegů, myslíte? Tak především mě samozřejmě ovlivnil tatínek, kterýho jsem miloval, to byl člověk, který mě do dneška hrozně chybí. Pak samozřejmě mě velice ovlivnil ten Zdeněk Štěpánek, protože jsme s Petrem byli malí kluci. Tak on si nás bral do portálu takhle, takže já jsem asi 20krát viděl jeho Krále Líra a viděl jsem představení, které byly úžasné tehdy a on byl geniální herec. Tak to bylo to, proč jsem k tomu divadlu vlastně šel. No a potom, po té cestě jsem se potkal s tolika vynikajícíma hercema, že kdybych vyjmenoval jednoho nebo dva, tak bych těm ostatním ublížil, protože když si to vezmete, když já jsem tam do toho divadla přišel, tak tam byla taková opravdu silná, já tam byl asi 20 let Benjamínek, než přišel Olda Kaiser. No. A to byla taková silná generace, že to bylo úžasné se na ně, na ty lidi koukat. Zajímavé je to, že já jsem zase štěstí, nebo já nevím, náhoda, nebo jak bych to řekl. Já jsem udělal zkoušky na DAMU v tom roce 66 v březnu a měl jsem jít do ročníku k panu profesoru Nedbalovi, jo, což byl nejlepší pedagog na škole a to s Petrem jsme měli jít spolu do toho ročníku. No a protože jsem dostal tu nabídku na Vinohrady po dlouhých peripetích, tatínek nechtěl a chtěl, abych se šel učit a potom a dal to, pak ho kolegové přemluvili a já jsem tam nastoupil. A pan profesor Nedbal, když se to dověděl, že jsem dal přednost teda angažmá před studium u něho v ročníku, tak jsem takhle šel po Perštíně a on šel na druhém chodníku a najednou jsem vzal, pojď sem, bejku, pojď sem! Já jsem se úplně zpražený, že? Tak jsem přišel, jak to říká, no jsem slyšel, že jdeš do toho Vinohradského divadla, no když může být nějaký pisálek ředitelem u divadla, proč bys tam nemohl hrát, že jo? A to na mě řval na tom Perštíně, že se lidi zastavovali, co to je, na koho to tam mistr křičí. No, ale to byl taky jeden z těch gigantů hereckých, s kterým jsem se potkal, ale bohužel ne jako s pedagogem. My jsme si měli tady divákům a posluchačům říct, že to byla úplně výjimečná situace, to, že vás vzali na DAMU a zároveň se dostal angažmá. Já nepamatuju žádného jiného českého herce v historii, kterým by se tohle to stalo. No, už říkám, asi měl jsem třeba dneska kliku, ty generace jsou někde trošku v angažmá, ale zároveň mi to ta škola třeba dovolí. Tehdy to bylo úplně mimo možnosti. Jak se člověk vyrovnává s takovouhle mladistvou, mladičkou slávou? Jak to, že vám to nestouplo do hlavy? Stouplo. Ukažte mi někoho, podívejte se dneska do novin a když tam uvidíte jakýkoliv tváře, tak to bývali normální lidi. A podívejte, co se z nich stalo. Ne, víte co, to je takhle. Když jste mladý, jako jsem byl tehdy já 15, v 16 letech, a já jsem se vlastně tak, jako bych řekl, zapsal do povědomí mladistvých diváků, pač jsem hrál Huckleberryho Finna, a to je prostě jako opravdu krásná figura. To. No a potom románci pro křtlovku a dalo to. A když jdete po ulici a teďko se za váma ty mladý holky otáčejí, jo, chtějí podpisy a tak dále. Každému člověku to zamotá hlavou, každému. A když je mladý, tak tuplem. Já měl to štěstí, že jsem měl vedle sebe kamarády, kteří nebyli od fochu, nebyli od divadla. Byli to mý spolužáci, s kterýma kamarádím dodnes, těch 55 let, nebo ještě díl. A ti mě z toho poměrně brzy dostali, protože mě vždycky poslali do... Já jsem si to nějak jako poměrně rozbuzil. A taky kolegové v tom divadle. Když potom přijdete do toho souboru, kde jsou opravdoví hvězdy
a vy v podstatě moc nic neumíte a musíte se od nich učit, tak ono vás to najednou tu pokoru rychle naučí. Ale odpověď na moji, na vaši otázku je stouplo. A ukažte mi nikoho, kdo, komu by to... Já si pamatuju, kolega jeden, já ho nebudu jmenovat, když mu bylo 40 let, což už je poměrně zralý věk na herce, tak teprve v těch 40 letech se dostal výrazně do povědomí diváků, protože měl velkou televizní seriálovou roli. A nikdy bych nevěřil, že tenhle ten člověk hodnej a tak dále, že se mu taky toto přihodí. A představte si, i tomu člověku ve 40 letech se to přihodilo, stouplo. Máte šanci se ptát? Já jsem se teď vzpomněla, jak tady vyprávíte o tom vynikajícím hereckém souboru, že vlastně to vaše divadelní působení má takovou jakoby zvláštní jeden z vrcholů, a to byl Cyrano, kterého jste ale nemohl hrát sám, protože pan režisér Dudek tehdy řekl, mám tady dva Cyrany stejného věku, bavíme-li se o divadelních podmínkách, tím druhým je Viktor Price, budete ho hrát spolu, a když jste to natáčeli pro Českou televizi, tak jste si s panem Prajzem nějak lámali sirky, jestli se dobře pamatuju, a kdo vyhrál, tak ten šel na ten televizní záznam a byl jste to vy. Víte co, to je takhle. Když jste se ptala, kdo mě vlastně na té cestě ovlivnil, tak myslím si, že na mý herecký cestě tý opravdový mě nejvíc ovlivnil Jaroslav Dudek. Proto mluvím. To byl režisér, vy ho jistě budete znát jako režiséra Nemocnice na kraji města a spousty, ale to je především asi to. A já jsem s ním dělal prakticky všechny velké role. Hamletem počínaje přes Oidipa, Cyrana, Raskolníkova, já nevím, prostě všechny velké figury jsem s ním hrál. A jednou za mnou přišel a povídá mi, Járo, poslyšte, teď přišel do souboru Viktor Price a on se objevil prostě ještě jeden Cyrano. Já vás nechám alternovat. A věřte mi to nebo ne, ale já jsem byl rád. Já jsem zazářil, protože jsem si říkal, měl jsem dva důvody. Jeden důvod byl ten, že jsem si říkal, já vlastně tady hraju pořád ty veliký figury s tím Dudkem a já potřebuju teď v tuto chvíli už někoho, abych měl nějakého soupeře, abych měl nějakou konkurenci velkou. Tak a ten Viktor, to je teda konkurence, pač to je pan herec, jo, to je pan herec. A druhý důvod byl, že jsem si říkal, no tak je to spravedlivý, protože jestliže jsou v tom souboru dva, tak je spravedlivý, aby to dva hráli. A protože pan Dudek byl taky velice spravedlivý člověk, tak on řekl už na začátku toho zkoušení, při první čtení zkoušce řekl, podívejte se, uděláme to takhle. Teď si řekneme, kdo bude hrát premiéru. A abych to nemusel rozhodnout sám, rozhodne to osud. Vytáhl sirky a kdo si vytáhne tu kratší, tak ten bude hrát premiéru. Viktor si vytáhl tu kratší a hrál premiéru ve Vyhradském divadle. A potom přišla Česká televize s tím, že to představení natočí a nastal ten okamžik, kdo bude hrát v tom televizním přenosu. A opět pan režisér Dudek, a to už před kamerama České televize, tehdy vytáhl sirky a vytáhl jsem si já, takže já mám ten záznam toho představení a Viktor hrál tu premiéru, takhle to bylo. Mně se na vás líbí, a myslím, že to je symptomatické, že děláte ty věci úplně naplno, pak je konec. Jste hrál non-stop všechny tyhle ty Shakespeare a ostatní hlavní role a pak jste si řekl, já už nechci hrát divadlo a skutečně jste kolik, 25 let na to jeviště už nevstoupil. Teď jste si řekl, že chcete psát a něco jste napsal, nechcete se podělit. No, ono s tím, já nevím, kolik máme času, oni nás vyženou. Je, víte, co je blbý? Já jsem, vidím, že odskočím, jo, ale protože tady, já si furt potahuju kalhoty. Víte proč? Já jsem si všecko zkontroloval, jestli mám, samozřejmě jsem si zapomněl doma pásek. Jo?
Takže opasek mě chybí, tudíž pořád takhle. Já si k vám na cestu. Ale druhá věc je ještě ta, představte si, já jsem na sobě nikdy v životě neměl smoking. A já jsem si řekl, tak to už prostě nikdy nebudu potřebovat. Najednou mě přikázali tady z toho festivalu, že musím mít na sobotu smoking. No to si nedovedete představit, co nastalo v mé duši. Ten zmatek příšerný, kde ho sehnat, kde si ho půjčit. No přece si nebudu na jeden večer kupovat smoking, že jo? Šaty do rakve už mám, jo? Takže mě chybí ten pásek. Na co jste se to ptala? Na ten váš nový scénář jsem se ptala. Jo, a napřed jste říkala o tom, no víte co, takhle. Já jsem opravdu v tom divadle strávil těch 30 let a potom přišel ten rok 89. Bylo to strašně hektický a já jsem opravdu v té době hrál strašně moc. A najednou jsem cítil příšernou únavu. A já jsem cítil, já tomu říkám syndrom veverky v kleci. Jak běžíte a prostě nemůžete nikam, forát musíte běžet a ten rytmus v tom divadle je neúprosnej, protože hrajete představení, u toho zkoušíte nové věci, takže vám přibývají další a tak dále. Já jsem chodil za ředitelem Vinohradského divadla, říkal jsem, pane řediteli, prosím vás, já bych potřeboval jednu sezónu neskoušet. Já budu hrát, ale jako vypadnout z toho jednu sezónu, no počkej, my teď pro tebe máme zrovna, ale takovou roli, no tak se nedalo. Představte si ten paradox. Nastoupila jako ředitelka Vinohradského divadla Jiřinka Jirásková. Já jsem za ní přišel a říkal jsem, Jiřinko, já tě jdu poprosit, já bych potřeboval jednu sezónu neskoušet. No ty jsi se zbláznil, to snad nemyslíš vážně. Já teď, když jsem nastoupila, tak ty mě opustíš nebo co? Pán, ne, já potřebuju jenom jednu sezonu neskoušet, potřebuju si odpočinout, potřebuju nabrat sílu. Já kdybych měl zlomenou nohu v sádře, no tak budete chápat, že nemůžu na jeviště, že jo? Ale já mám zlomenou duši a to není vidět a já prostě si potřebuju oddechnout. No to ty jsi se zbláznil. No tak jsme se chvilku takhle štajgrovali, já jsem odešel do té kanceláře a říkám té tajemnici, Evičko, prosím vás, jak se píše výpověď? A ona povídá, proč to chcete vědět? No, tak to, no to prý napíšete a pak mějte mi tušku, tak jsem to takhle napsal a myslel jsem si, že jí takhle jako postraším tu Jiřinu a že ona řekne, dobře, tak rok nebudeš zkoušet, ale ona furiantka, že tam přinesla a ona to podepsala. A já jsem 30. června 1993 si zbalil ty svoje věci do dvou igelitových pytlíků, po těch 30 letech odešel jsem s vědomím, že za rok jako zase nastoupím do toho procesu a tak. A vidíte, dneska už je to pěta, kolik let? Hodně. 20, ale, je to 20 ale let. Tak to my jsme ale nevěděli, že to bylo takhle furianství. No. Vaší adoptivní maminky, my jsme si mysleli, já vás blbě slyším, že ty mikro... Já budu víc křičet. To není to o tom, to je blbě tam, ono to jde tam, ano. Máme tady laureáta letošní ceny prezidenta festivalu za mimořádný přínos české kinematografii. Nikdo jiný tuhletu cenu letos nedostane. Ano. A buďte rád, že to je od tohohle prezidenta. Ano. Využijme situace... No to jsem, to jo. Že? Protože to je taky jediný prezident... To je taky jediný prezident po panu Havlovi, který ho znám osobně. Přesně tak. Nedáváte moc rozhovory, straníte se médiím. Jedině jste dal nám festivalovému deníku, ten vyjde zítra ten rozhovor s panem Manzíkem. V sobotu ho uvidíte tady nebo v televizi, ptejte se. Máte poslední šanci. Pojďte, křičte. Mě vždycky strašně zajímalo, když jsem vás viděla, nestihla jsem vás použil v divadle, ale natočil jste toho strašně moc. Spoustu filmů, spoustu věcí pro televizi. No já jsem se sám divil, jak tam. No je to neuvěřitelné. No. A nikdy mě vždycky vrtalo hlavu, jak jste to dokázal časově zvládnout.
To já vám taky nevím. Já když se, ale opravdu věřte mi to, že když jsem se dneska díval, mimochodem to opravdu ten pan Matlach udělal moc pěkně. Krásně, tu, krásně. Ten sestřík, že krásně. To se mě líbilo, to bylo dokonce i vtipný. Ale paní má pravdu, vy jste točil i 3-4 filmy ročně, jinak no, to není možný zvládnout. No a do toho jsem hrál divadlo, že jo, a tohle to, já to vůbec, já si to vůbec nedokážu představit, jak je to možný. Já to nevím. Já vám na to neumím odpovědět. Stačí vám moje odpověď? Ale ještě máme pána uprostřed. No to ano. Jo. To ano. Je ano. No, tak ty důvody jsou různý. Někdy ten důvod je ten, že ten scénář se vám nelíbí. Jindy je ten důvod ten, že s tím, kdo vám to nabízí, se vám nechce pracovat. A většinou to je, ten důvod je tak banální, že to je blbý. Ano, ano, prosím. Tak to je takhle. Mnoho v České let... televizi se končí náhle. Ale já jsem to dělal 15 let. Víte, to vzniklo tak, že to dělal Zdeněk Svěrák, který to dělal výborně. A on tehdy připravoval, psal scénář pro velkofilm ten Tmavomodrý svět, se to jmenovalo, že jo? Tmavomodrý, takový. A on potřeboval čas, aby na to měl prostor, tak se zbavoval různých aktivit, no a oslovil mě, jestli bych po něm nechtěl dělat tuhle tu věc. No já jsem to přivítal, ale já jsem se prosím vás nepovažoval za moderátora, protože to já nejsem, to je prosím mistr Eben a takovýhle. Já jsem to spíš dělal tak, jako že jsem si zval ty hosty spíš jako kolegy, kamarády, přátelé a s nima jsem si povídal. A proč to skončilo? Protože když jsem to dělal 15 let, víte, to je formát, který se dá dělat nekonečně. Protože jak ty potenciální hosté stárnou, tak taky stárne to publikum, který se na to dívá, že? Takže když já jsem to začínal dělat, tak by mě nikdy v životě nenapadlo, že třeba budu dělat úsměvy Davida Prachaře. Protože když jsem to začal dělat, to byl kluk, jo, najednou po 15 letech, že jo, a tak dále. Takže ten formát, říkám, ten je tento. Nejenom, že nastala situace, že se změnilo vedení a teďko to vedení hledalo pro svoje nové projekty nějaký, jak se říká, okýnko v tom vysílacím čase a řekli, to se dělá 15 let už, no tak to už nemusíme, tak tam dali něco jiného. A já do dneška čekám na to, že mě řeknou, kdy je příští termín natáčení. Vy jste mi říkal, že náš plán je na 2 hodiny. Já myslím, že s vašima historkama je náš plán asi na 4 hodiny. Paní se hlásí ještě, výborně. No jo. No, víte, co to je? Tady Honza Hřebík, to je blbý před ním. Ahoj, Honzo, tě zdravím. No, takhle. Já už jsem to samozřejmě... Takhle, já se straním mediálnímu světu, protože mediální svět není nic pro mě. Jo, já když jsem tady v těch Varech, tak já jsem tady jako host festivalu podruhé v životě. Já jsem tady byl poprvé v životě, buď s Romancí pro křídlovku, nebo s Kočárem do Vídně, já už nevím, ale bylo to někdy v roce 67 nebo 8, tak jo. A od té doby jsem tady vlastně podruhý jako oficiální host festivalu. Takže tohle to. Ale... Co jsem to chtěl říkat zase? Paní se ptala na ten, jak daleko je jo, ten film, film vidíte, podle vašeho scénáře. Já se vždycky zakecám, jo. No. Takže právě v souvislosti s tím, že jsem tady jako host festivalu, tak jsem musel do toho mediálního světa se trošku pustit a dát nějaký rozhovor pro noviny a tam jsem sdělil, že jsem napsal filmový scénář, promiň Honzo, a že ten scénář by se měl realizovat, ale že je to tak, jak to
tady v Čechách bývá zvykem, že já vám dám otázku, co pak nám asi chybělo? Ne. Vy jste to uhod? Ne, opravdu, jste šíval. Peníze nám chyběly do poslední chvíle. No, teď už se zdá, že by to mohlo klapnout, kdyby tady náhodou byl někdo, kdo by nám ještě... Nemáte po kapsách někdo nějaký milionek? Léto s gentlemanem se jmenuje ten film, je to tak, Léto s gentlemanem. No, jmenuje se to Léto s gentlemanem, ale vůbec to nemá nic společného s Létem s kovbojem, je to jenom ten název na to trošku upomíná, ale ten důvod, proč jsem to napsal, je ten, že my jsme s Lenkou jednou seděli a takhle je to asi v rok na jaře a říkali, dneska bychom si dali v televizi nějaký hezký film. Tak jsme tak přelali, všude se střílelo, krev tekla, násilí a jenom koukám, ČT2, Belmondo, dáme si Belmonda. Belmondo během 10 minut rozstřelil někomu hlavu. Tak jsme to vypnuli, asi za týden jsem přišel do květinářství a paní květinářka povídá, pane Hanzlíku, prosím vás, proč už netočíte takový hezký filmy, jako bylo Léto s kovbojem? A tadyhle Aleš, tady sedí kamarád, tak ten mi říkal, no tak něco napiš sám. No tak já jsem si sednul poprvé v životě, začal jsem psát, začalo mě to bavit, začalo mě to těšit, pohltilo mě to. No a já jsem prostě napsal scénář, který jsem nejprve dal nesměle přečíst svým přátelům, svému okolí, potom svým profesionálním přátelům. A když jako všichni řekli, že to není blbý, no tak jsme se do toho pustili. No a 19. července, teď za 14 dnů, by měla padnout první klapka filmu a já bych byl rád, aby ten film byl takovou protiváhou těm kriminálkám, kterých se dneska je opravdu přehršle, aby to bylo takový pohlazení po duši, takový romantický příběh letní, hezká atmosféra, nálada. Tak nám držte palce, když... Děkuju. Děkuju. Pane Hanzlíku, děkujeme, když jste tu byl poprvé, tak vám kousíček slávy ukradl Pierre Brice, který tady byl. A jo. To je hezká historka, určitě, ale jenom jsem vám chtěla říct, že letos už se vás nikdo s nikým nesplete. Ne, že by se mě spletli, ale představte si, já když jsem se tehdy přijel na ten festival, to jsem byl jako oficiální host a říkám, nevím, jestli to bylo možná s Kočárem do Vídně, ale to bylo právě to období, jo, tady jsem já a teďko já jsem přijel tady před ten pub, že jo, a teďko tam byly davy, že jo, těch ctitelů, faninek a tohle toho a já jsem se prodrl tím takhle na ty schody a teď jsem se tam takhle postavil, jako aby všichni viděli, no tak už jsem tady a ty lidi dělali tak jako... A já jsem se otočil a za mnou stál Pierre Brice, Vinetu. Takže to byl můj slavný příjezd do Varu v roce, nevím, 67. Tak děkujeme moc krát, že jste sem dneska přišel. Užijte si to tady, užijte si to tady. Já vám děkuji. Děkuji. Ještě. Nejen, že mě chybí pásek a že mě padají kleště, mě taky tlačejí boty, na shledanou.